Výstava 40. Kardemíne. Umělci Jan a Věra Řichovi připravili výjimečnou publikaci svých obrazů. Mapuje 40 let jejich společné tvorby, a to zejména období, které stálo u jejího zrodu. Vydání publikace doprovází Výstava 40. Odhaluje obrazy, které jsou umělcům natolik cenné, že nejsou jinak běžně ke zhlédnutí. Přijďte se také podívat. Na Národní třídu 41 v Praze od 2. března do 28. května 2018. Těšíme se na vás. Kardemíne.